Hrosková. Aneta Hrosková. Nik nehleděl. To tam bude, jsi ještě nevolal, ale pojď si, no. Dobré, tak... jasně bych tě zavolal. Jo, já jsem si díval tak do prostoru. Jo. Teďka prosím z týmu Kalao, zástupce. Poprosím zástupce z týmu Marobo. Na závěr poprosím zástupce z týmu Ratana. Dnešnímu dní třikrát. Čau! Jdeme hrát hru. A malá nápověda zní. Není takové teplo, jak by se mohlo zdát. To bude něco s vodou. Tak to za pět dělat. Minut budete nastoupení před těma chatkama podle týmu, jo? Já už jdu, kde jsem. Už máme komplet? Jo, my to děláme. Nikdy babi. My ale do trenek ne. Nikdy babi do, ale... To nevadí. Ahoj táborníci. Ahoj Kubo. Ahoj táborníci. Ahoj Kubo. Vítám vás na první kmenové radě. Doufám, že jste si dnešní den užili jako já. Měli jste možnost získat spousty bodů. Poprosil bych ještě imunitu od týmu Tapo, aby mi ji vrátil. Pro tento tým dnes nemůžete hlasovat. Budete do hlasovacího do druhu. Dělejte žlutí, pojďte, machejte. Žádné žduchání, jo? Byl jsem úplně nešťastný, že nejde do řeky se dostat, aby se mohly děti namočit celé, protože je ukrutý vedro. Šel bych tam rovnou s tím. A tady běží z druhé strany. Sportovní výkon, výborně. No pojď, Šikulo, pojď. Ještě kousíček a jsi tam. Já tam jdu. Zelený vítr. Heraldice. Výborně. Máme? Takže takovou malou věc, že si ho trošku oplátnu, než má ty vždycky ruce jak prasata. No. Ale kámo, to je hodně začne. To můžu používat jako svalu. No. Místo muziky bys mohl mít jinak. Asi dobré.
oni to tam ještě... No, myslím si, že by to mohlo být. Ne, to je to nejlepší vajíčko, který jste měl. Teď to jenom vyteče. Delikáte se, že? No, tvrdo je, výborně. Yes. Jej! Jsme na tvrdlí! Já se jdu na pít. Já se jdu na pít. Já se jdu na pít. Protože si to stejně dochutím podle sebe svojí, ne? Někdo musí jít vyměnit kapře. Už tam je hodně hvězd. Já by je ráda viděla, ukáži je. Mamko! Jo, můj pán. To nejde. Já už tak to dělám. Všichni vážně. Tak i tady. Když chce tančit něco jiného? Ne, pojďte na tu mazuru. To je stejná dvojice. Na jakou ruku se točíš? Teda kde se točíš? Tady tuhle. Já nevím. Ty říš, že kdyby měla umřít, prosím tě. Ty mě kam? Taky, ať mi ten palec dole. To je promyšlené. Tak? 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 Raz. Kam jdeš? Sílu ztrace nabírám, rozlišení se posílám. Hop, a teď plynulec. Hop, a hop, hop, a hop. Jedna. Noooo! To je. Počkej, dort. Rosalka. Dort tam je taky. Vor máme. Jo, vor máme. Dort máte? Vor máme. Tady máme na začátku. A dort? Máme. Už. Teres. Co je? Čau. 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 No teď jsme co? Natáčíme u dítě. Pryč? Ona mě nevyfotila. Uděláš to tak. Nahrávám. Dobře, takže dneska uděláme reportáž o tom, jak se vypravíme do Středozemě. Kde je Středozem? Hej, někde u řeky, nevím kde. Ve vesmíru, kde chováš hady? Natož to na ní, to jsou dinosauři, ty by měli by už vyhnout. Hej, Richarde. Co je zelený vítr? Ahoj. Super. Co je zelený vítr? Ranča! To je nejlepší. Co je zelený vítr? Ne. Můžeš tam skočit? Skoč. Skoč tam. OK. Ne, tam. Natačím. Jo, natačím ti to, pojď. Kde jsi 10? A nemůžu!
Kdo jde, tak pojďte si už losovat, toto číslo. Pojďte. Pojďte, losujeme. Každý vedoucí jedno. Vedoucí si vylosovali čísla a nastoupí proti sobě v soubojích po dvojicích. Tohání vedoucích o vaši imunitu. První souboj spolu s vedou Radek a Honza, takže prosím na start. No, no poběžíme víc než 8krát. 7krát tam poběžíme, jestli se pamatuju dobře. A budu zjistit takhle řadu. Necítím se hnal. Jsi slobce. A je to složité? No, když to běhnou od začátku do konce, tak ne. A myslíš si, že děcka se ztratí? Nestratí, máme tu dost vedoucích, kteří hlídají, kudy mapu běží. A takže oni jdou po těch vedoucích? Jasně. Faborky a vedoucí. Jo, to je super, to je vymakané. Kdo už nemůže, je to strašně dlouhá trasa, utíkejte honem. Honem, Kristýnko, dělej. Honem, proč, honem, dělej, aby jde o čas. A pamatujete si všechny obrázky, tam jste ho viděli? Pamatujete si to všechno, Kristýnko? Dělej, utíkej. Utíkej, zapamatovat si to všechno. Běžím, běžím, poslední, všechno si to pamatujete, utíkejte. Poslední 2 kilometry do cíle. Poslední 2 kilometry. Běžíme. Honem. Tam. 3 vteřiny? 2, 1, start. Čaj, značka, ryba. Kostka. Kostka, knížka, zmrzlina a... Zbuzuj. Pozbuzuj. Pojď! Jo! A hráči kostka. Až na něco si vzpomenete? Ryba. Výborně, můžete jít. Běžíme, Aničko. Utíkej, jde o čas. Takže vlajka, balónek, no. Hodiny. Nejlepší čas a ještě všechny obrázky. Jo! Jak to, že máte všechny obrázky, kluci? A Kačo, kolik máme? Doufám, že jste si připravili krásná plavidla. No, nejen krásná, která budou i plavat po řece, že? Tak, zrovna začíná každoroční heroltická fregata. Kača jako jediná účastník již 4. závodu. Zatím krásné 2. místo. Já už vím, co tam je. Tak pojďme do té dražby. 2, 3, 5. Ne. On nemůže. Jo, říká to jenom jeden zase za tým, jo? Takže nic, jo? Mlč, prosím tě. Tam zde kolik? 3? Dá někdo více než 3? 4.
Řekli čtyři. Pět. Dá někdo více než pět? Tak pojďte všichni, celý tým, pojďte si pro naše vítězství. Pojďte se pohádat, co vás tady čeká. Máme tady druhou skřínku, v které se něco skrývá. Začněme tady dražit teď. Čtyři! Ty nehlasuješ za váš tým. Pět? Dobrá, pět. Dá někdo více než pět peněz? Kdo ví, co se tam skrývá? Viděli jste, jak to nesl? To bude zřejmě něco těžkýho. Pět poprvé. Pět podruhé. Pět po třetí prodáno Manobu. Pojďte si proto. Zástupce otvírá, Jak to zvedni? Zvedni kastrola. Pojď. Dobrá, máme tady další tajemný předmět v této dražbě. Takže zahajujeme dražbu. Tři. Dobře, kupujete vy, tak si pro to pojďte. Otvírá to ten kdo? Zástupce kmene! Merčo, Merčo, ty jsi to koupila, ty to otevřeš. Já se bojím. Opatrně. Pomalu. Já se bojím. Nehýba. Jo! Takže dražba začne. Teď. Tak pojďte. Sám budu, pojďte si pro vítězství. Pojď pomalu. Co mi něco? 100 bodů. 100 bodů. Mě necháte mluvit, abyste se dozvěděli, jak. Budete po jednom z týmů běhat do řeky, kde se celý namočíte a vykroutíte potom své hadry do těch svých kýblů, jo? Dominiku, bota! Tváříme se radostně. Tam byly hned za toho popřivy. Já jsem do ní spadl 5 sekund. Tady vás nešli, ten jsem ještě neviděl. Ale jo. Ne, on nehoří víc. Ale já
Čau, babi, jsem v televizi. Čau, mami. Ahoj, babi. Na YouTube. Budu na Primě. Budu na Primě. Přebrodíme, skladíme nožky a pokračujeme dál. Čau. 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 Tam nějaká koalice je? Ano, je koalice. Jo, je? Ano. Pevná, věříte v ní, jo? Ano. Že se třeba podíváte i do finálového dne? Asi jo, jo? No? Nic? Asi se pomalu přesuneme k hlasování, ale předtím se zeptám, jestli konečně dnes někdo využije skryté imunity, vytáhne ji a nebudeme pro ní hlasovat. Tak co? Má někdo skrytou imunitu? Chce ji užít? Dobře. Kmen Tavon. Pro vás bylo taky dost často hlasováno. Děkuji. Takže dnes pro kmen Tavon nemůžete hlasovat. Proč jste vybrali kmen Pagong? Protože je teď druhý. Jestli bychom ho shodili do něj, by byl druhý Kalinga. Měl by větší šanci Manobo vyhrát hru, který by nás následně vzal sebou v bazénu. Je to úplně jednoduchý. Takže dnes bude pohoršen kulením bodů kmen Manobo. Poprosím člena kmene Manobo, aby mi donesl svou pochodeň. Tak, vítám na závěrečném hlasování i kmen Kalinga. Proběhne to asi tak, že každý z vás má svůj hlas, který může ovlivnit finálové hlasování. Jak se vám líbila tato hra vůbec? Super. Skvělá! A co se vám líbilo, jakože jednotlivé hry, nebo tady ty večery, výzdoba? Všechno. Jakože třeba jste mohli tak nějak ovlivnit i právě těmi koalicemi a obchody, že jste mohli ovlivnit třeba výsledek celotáborové hry? Ano.
vás, jak tady stojíte, mohli hlasovat a tak jak doufat, že si třeba vás vybere jako společníka na party v bazénu. Nebudu to asi nějak zdržovat a rovnou přečteme hlas. Hlasy byly rozděleny do svazku po 10, jo? Takže první 10 hlasů. Mentabon. Druhá 10 hlasů. Mentabo. No ale pleskáme. Další 10 hlasů. Menmanobo. Další 10 hlasů. Manobo. Máme tady remízu. 2-2. A na závěr. Remíza to není. 9 bodů pro Tabor. Takže vítězem se stává kmen Tabor. Nyní poprosím zástupce kmene Tabor, aby povstal a řekl nám, který kmen si sebou na tu party vezme. My si vybíráme kmen Majon. Takže kmen Majon, máte party, zatleskejte jim! Pořádně jim zatleskejte! Volný průběh. Co myslíte, že je v těch krabicích? Pizza! A to je pro mě pizza všechno. Ne, to je pro mě. Byla bych radši, kdyby tam na kace. Berte, ne? Na co čekáte? Mám tam pizzu. Tady můžete poděkovat. Děkujeme! A tak se děkuje? Děkuje. Děkuje se Já myslím, že máte pizzu za kluku. People talking without speaking.
silence.